Zdravím. Tohle vás asi při pohledu na mě zaskočí, protože si říkáte, že dokonalost už nelze vylepšovat. Ale ano, přiznávám, že jsem podstoupil estetický zákrok. Pro ty méně chápavé samozřejmě si dělám legraci. Vím, že nevypadám úplně bezchybně, ale skoro ano. Nejdříve se musím přiznat k tomu, že název videa je trošku clickbait, protože jsem nepodstoupil klasickou plastickou operaci, i když jsem si vědom toho, že liposukce by mi neuškodila. Ovšem podstoupil jsem vylepšující estetický zákrok, a proto je má tvář takto nádherná. Abych vyjasnil situaci, nebyl jsem ani na chemickém peelingu, ani na botoxu, nenechal jsem si ani zmenšit nos, ale nechal jsem si odstranit pár znamenek. Já vím, že někomu sluší, ale já nejsem Cindy Crawford, nebo jak se ta modelka jmenuje, u mě to nebyla znamenka krásy. Proto jsem se jich zbavil rychleji než kamaráda, který mi v restauraci sáhne na můj talíř s jídlem. Ovšem, protože jsem velmi rozmazlený a nechtěl jsem mi pod kudlu, tak jsem měl nějakou modernější a víc cool metodu odstranění znamenek. Zjistil jsem, že má spolužečka z vysoké školy Saša a její velmi šikovná maminka, která je mimochodem vynikající lékařka, vedou Centrum estetické medicíny v Sokolově, kde kromě jiného odstraňují také znamenka laserem. Když jsem to slyšel, tak jsem se rozhodl, že do toho okamžitě jdu. Představoval jsem si, že přijdu do ordinace, tam budou čekat dvě dámy, vytasí světelné meče, švihnou a má znamenka budou pryč. Takhle to nefunguje, ale přesto to bylo fajn. A protože chci, abyste i vy byli krásnější, respektive méně oškliví, tak vám popíšu, jak to probíhalo, abyste se mohli rozhodnout, jestli je to něco pro vás. V první řadě si nemyslete, že vtrhnete do ordinace a oznámíte, čau jsem tady, tak mě olejzrujte. Ne, nejdříve vám zkontrolují znamenka, jestli jsou v pořádku. A když vyhodnotí, že ano, tak teprve poté pokračují. U menších pych a znamenek se použije krém na znecitlivění, u větších je nutné použít injekci, ale nebojte se, i když se bojíte jehel, tak tahle je menší než moje chuť v pondělí vstávat do práce. Následně chvilku počkáte, až to zabere a jde se na to. Pokud se bojíte, tak nemusíte, nebolí to. Já jsem velká citlivka, brečím, i když si vytrhnu chlup z nosu. Ovšem v tomhle případě to nebylo vůbec nepříjemné. Občas možná ucítíte menší štípnutí, ale to je všechno. Dá se to úplně v klidu vydržet. Dalším bonusem je to, že to trvá jenom pár minut, velmi rychle je hotovo. Poté se rána nezašívá, přiloží se jenom speciální náplast, kterou musíte nosit pár dnů a je vystaráno. Ani se nemusíte bát jizev, ty se neobjevují. Já vím, že by mi jizvy slušely, protože bych vypadal drsnější, ale já o ně nestojím. Jako lenocha mě potěšilo, že o ránu není nutné speciálně pečovat. Pouze se vyhýbejte silnému slunci a mažte se krémem se silným ochranným faktorem. To byste nicméně měli dělat tak jako tak, jinak byste mohli vypadat jako seschlá švestka. Na ráně se vytvoří stroupek, který odpadne rychleji, než muž jehož manželka ho nutí do sledování ordinace v růžové zahradě. Asi vás zajímá cena a vím, že se říká, že krása něco stojí, ale nebojte se, tohle váš účet nezrujnuje. Nejdražší je použití jednorázové části nástroje a proto se doporučuje, abyste si nechali odstranit více pych a znamenek najednou. Samozřejmě záleží na jejich velikosti, ale zhruba jedno znamenko vyjde na několik stovek. Já si jich nechal odstranit 6 a neplatil jsem víc než 2000. Já jsem sice škrt, ale tohle nebolelo ani mě. Pokud vám tedy na těle roste něco, s čím nejste spokojeni, a nemyslím tím pupek, tak zkuste zapřemýšlet nad laserovým odstraněním. Samozřejmě vám to necpu, jestliže máte na těle znamenka a jste s nimi spokojeni a jestliže nevypadají podezřeleji než e-mail od kenského prince, který po vás žádá číslo vaší platební karty, tak si je nechte. U někoho jsou to opravdu znamenka krásy.